Jako bylo by hezký, když jsme měli tuhle tu poslední hru a byl by někdo seeker, jo. Kecáš, tak to celkem jako čumem, no. A já jsem Aki a vítáme zase dalšího Robertu tady s Vendou. Jus. Dneska tady máme zase jeden seek, zase trošku jiný. V podstatě to zase s barvama, momentálně, teda jsou tady úplně jiný mapy, ale vypadá to, že ježišmarja, očividně to je fakt hodně rychlý. Jo, koukám na to. Takže musíte sledovat, všechny mapy připadá jak do Tetrise, jo, prostě jakože kostky to jsou. A musíte se schovat samozřejmě za stejnou barvu, kterou máte tady nahoře napsanou. Což není až tak těžký, bych řekla, sice nevidím ještě toho, ten, co nás chytá, ještě jsem ho neviděla. Já taky nevidím furt, nevím, ještě nevím, jak to vůbec bude fungovat, tak to uvidíme. A tady jsou nějaký dveře jak. No, ty si musíš odemknout, no, modrý. Možná to je za Robux. Možná, uvidíme. Aha, já, jo, vidíš to, ho to leftlo. Jo, vidím, tak dobrý, já už jsem si říkala, jestli s tou hrou něco není, ale dobrý. Tahle mapa je celkem zajímavá, hodně barev, nebo máte tady, já nevím, 4-5 barev, takový ty základní a musíte se, no zatím ty dveře nevím, jak fungujou, ale na to přijde. Já si jediný, co si říkám, jestli náhodou ty dveře nejsou to, že když máš tu danou barvu a že prolezeš s nima, no. Nebo že se jako spawneš jinde. Jo, taky možnost. To se asi dozvíme za chvilku, jo. Teďka bude kdo chytat. Uvidíme. Já mám 6,82%. Jo, to já taky. Celkem dlouhé vybírání. Asi to je velmi složité. A dost by mě zajímalo, Maki, Cookie jako nechodí do školy, nebo jak to mám jako chápat? Jo, to je pravda, ona furt hraje. To je divný, Cookie. Co nabájíš? Nevím, teď jsem červená, a pak zkusím jít, až budu mít zelenou, tak protím směrem na tu zelenou, takže se budeme pomalu přibližovat. Stále nevidím, kde, jo, si kde je tato, ten, co je furt červený. Já právě nevidím nikoho červenýho. Jo, dáma, už to vidím, aha, ok, zajímavý. Hele, teďko potřebujeme černou, černá brána zatím teda není, já furt teda čubím i na ty jiný barvy, jakoby si náhodou. Jo, máme zelenou, červenou a modrou. Ono je blbý, že ten Seeker, ten jakože čeká v podstatě, až se ti to ukáže, červená. Aha, červená, jdu do těch dveří, schválně, zkusím to. No. Aha, ten portál je prosím za 400 robuxů, jo, aha, že si to, takže to je za 59. Okay, tak to nebudeme zkoušet, já se teda trošku vzdálím pak, protože tady ten Seeker je celkem nebezpečný, jak je furt tady u nás, dobrý, teďka jde jinam, což je jako dobrý, jo, dobrý vlastně znamení. Tomu Seekerovi vlastně stačí si vždycky jenom mrknout, kde někdo se třeba nacházel a jakmile to skončí, tak prostě instantně ho sebrat. Jo, čeká, Selena, Vendo, čau. Jsem víceméně před tebou, no. No, vidím tě, nejsem slepá. Jen aby. No, jako to, ale možná tohle se mi líbí víc, než když jsme hráli ten Seeker v těch místnostech, jako je třeba ta kuchyň, škola a takovýhle, že, jak to říct, není to tak daleko, že to je fakt jako malý prostor a musíte se prostě jenom hýbat. Jediné, co je asi jako nevýhoda, že jste sám jako ten chytáč, jo, že prostě jste na to sám, jo, jednoduše, nebudu to rozebírat. Ale líbí se mi to možná víc, protože je tady zapraví víc akce, kvůli tomu, že se fakt musíte pohybovat jako rychle, protože jinak vás on chytí a jste v háji. No jasně, to určitě, no. Teďko koukám, co budu mít červená, rychle, teď na to, dobrý. A všichni mají teda stejnou barvou, což je taky cool. Jako jo, že to nemá každý něco jinýho. A co chápu, takže když stojíme prostě na té barvě, tak jsme safe. Když se ukážeme, tak prostě už jde po nás. Nesmíš prostě z toho slásnout. I když nechápu, proč nad tím má napsáno IT. No, jakože to. Jo, no, ale i tak jako to. Je to divný, no, nevím, no. IT, nevím, no, jestli bych chtěla mít takovouhle, no, chápeme se, jako se nazývat tím, když chytám. A my tady můžeme i pískat? To jsem já teď udělal. Coinů. Já jsem teďko právě zahvízdal, já jsem si říkal, he, uslyší to Maki nebo neuslyší? Uslyší to Maki a uslyšíš to tečka? Tu dělám act up, jo, skvěl za 50. Aha. Jo, vedle mě se spavnula hlava nějaká, vidíš to? Jo, vidím, velká. Slyšela jsi to? Jo. Že to je divný. Ale vlastně my za to utracíme, ale jestli se nám to vrátí vůbec ty koiny. No podle mě za vyhraný kola. Do prčic, to nebylo. Ne, vedle mě taky, on si mi i dotknul. Počkej. A nic. Dobrý, fuj. Joha, protože už je konec. Našla 8 z 12 lidí. My jsme byli jenom
mezi posledníma, co? No, nějak jsem si nevšimla, že by tam jako ty lidi nějak byli. Taky mi to vůbec nepřišlo, no. Nevadí, no. A očividně, jo, my tady máme i napsáno, kolik času jsme přežili. 271 času. A dvě kola, dva viny. Prej, 271 času. Jo, zní to divně, ano, pardon. Sekund. OK, není to ani jeden z nás zase tentokrát, to je celkem škoda. Ne, to je dobře. Jak je to říct dobře? Je, hele, nahoře máte na mě nakreslený srdíčko, to je cool. No ono to je celkově jakoby v tom tvaru srdíčka, když si všimnu jich ze zhora. Jakoby ta mapa. Jo, trochu jo. No, trochu to je zajímavě. No, nicméně myslím si, že můžeš být i jenom nahoře. Protože nahoře mi přijde, že máš úplně kompletně všechny barvy. Ne, já chci průvodné u mě. No. Já jsem totiž dlouho čuměla a... To byla! V tom malém čase, kdy se vám mění ta barva, tak vás vlastně může zabít, což je... A vlastně nejste safe, když to tak blbě řeknu. Jo, ale ona tam probíhala jak magor. Prostě mně přijde, jak kdyby očekávala, že všichni jsou nahoře. No, tušila správně, no. No, tušila správně, to je pravda. To nevadí, tak teďka už mám víc sekund než ty. Jo, jinak, už jsme jenom čtyři, mi chceš říct. Aha, tak... To je dobře silná, no. Rychlá to dívka, bych řekla. Hrozně. Já si myslím, že tady asi tak dlouho nevydržím jako minule. Navíc nevím, kolik tady... Jo, jej dlouho má... Jo, ještě 2 minuty jste se zbláznili? Kruto, zbláznili jste se. Dobře. Ok, zelená, to je dobrý, to je dobrý. Už jsme jenom 3. To už dobrý jako není tolik. Tady je asi dobrý fakt při té mapě, když chytáte, tak jako běhat. Jakože, když hlavně se to mění, ta barva, protože asi máte větší šanci někoho víc dostihnout, nebo už jsme jenom 2, super. A ta holka, ta týpka je u mě. Mami. Běž pryč. Jak to víš, že jsem tam? Nevím. Já tady třeba mám dvě zelený, tak chodím podle ty zelený, že jo? Třeba tě nějak zahlídla. Dobrý, jsem pryč. Jo, a ona si asi zkoumá, kde jsme. To je špatný. Já si možná přeskočím. Teďka to bylo riskantní, jo. Ale. No prčic, no tak to je. To je dobrá typka. Tak to musíme, až tak? Až budeme teda... Sikři, tak musíme nějak, jak to říct, vymáknout, jak to vypadá, když jste sikry, jakože, jak je uvidíte a tak. No jasně. I když skáčete, tak jestli vidíme, jakože ty hydry nebo takhle. Zala Malac, to je divný jméno, tak vyhrála. Jako je to dost divný jméno, no. Nicméně, já jsem taky dostal 90 coinů za hru. To je dost, já nevím kolik. Já už mám 410. Já 720. Ty kráso, aha, no, tak to máš dobrý, no. Jo, v celku jo. A vlastně se vám tady i jakoby píše, kolik jste jich chytli, tak to je taky dobrý. Je dobrý, že tady jsou ty statistiky. Mě třeba při takovýchto hrách, tak mi chybí ty statistiky. Jako když tam máte nějaký level, ok, je to moc hezký. A ty statistiky vám řeknou víc, jestli jste dobrý nebo ne. Jinak já mám teďka už 13,5%, takže možná, Maki, možná za chvilku. Možná, a nebo taky ne. A Makina tam něco žere. Jsi mi najím, ty sakra, co to je za menu? Já nevím. Hele, já se půjdu schovat někam na roh, jo, protože já to nebudu riskovat, aby to nedopadlo přesně jako předtím, že já jsem byl ve prostřed a hned tam prostě někdo prolítnul a bylo to v řeti. No jasně, tady zrovna až tak prostředek jako není až tak stabilní, tady jsou spíš ty strany. Ale je modrá, já nečumím. Dobrý, tak to tak tady hned zabila na začátku, takže na začátku a prostředek prostě nechcete být žlutá a samozřejmě být co nejdál od toho síkra. No jasně. Červená, to může mít, mám to. Já jich tam teďka mám fakt jako kolem sebe hodně, těch barev, jakoby, jako různý ty druhy, takže nemusím tady mít no jako jasný, žádný sakra, snah. Sakra, i ty u mě. It. Jaký divný, jak to nazýváš it. No, že tak síkr, protože není nad tím napsáno síkr. Síkr. Už jsme jenom 4 jinak, jo. Okej, okay, no tak ještě jak to dáme, to zvládneme. A jsi jediný, který jakoby v podstatě dole. Dole? Já jsem spíš nahoře, ne? Teď už jo. Tamhle někdo má třeba nějakou kozí hlavu. Bílou, dobrý. Jo, no, taky jsem něco koukal, no. Tak, počkej, ona je ve prostřed. Ona je uprostřed, musíme sledovat bedlivě, zda se k nám nepřiblíž. Prostě to je divný název, to Semajnaman, nebo jak se jmenuje, počkej, Seminajnima, co to sakra je za název?
Já nevím. Kdo toho to vymýšlel, kurňa? To není, že ti to vymyslí rodič. Já ne teda. Která si vem, si vem a kip, si to představ, že taky to. Vymýšlíš svému dítěti přezdívku na internet. Uděláme ti e-mail. Mm-hmm. Ano, přízdívku. Uděláme ti e-mail. Jaký ti dáme jméno? Se mají na. Prostě koho to napadne, já nevím. Jo, tak tady taky nepovím. Jako dobře, ještě bych třeba pochopil, ale taky třeba mi to třeba přijde jako divný, když třeba se řekne třeba, já vím, že jsme někdo měl nějaký jaký ti divný názvy, jako já nevím, prázdnej kyblík, nebo kyblík vody, nebo jak to taky bylo třeba, nebo uzená kýta přece, že už taky nikdo jednou měl, že jo. VTF taky nepochopíš, koho to kurně napadne, ale... Je to fajn dobrý, ale... Jo, no. Jako ve hrách je to dobrý, zbytek už je horší. Ano, ano, ano. No, vypadá to na tím, že my čtyři zvítězíme tady nad Seekrem, protože okay. Už máme jenom pouhých 20 sekund a vypadá to velmi nadějně. Ne, počkej, jde ke mně, ke mně. Jde u nás, jaký pozor. Dobrý, no, tak to... To máš fakt jako na těsno teďko, čuš na to. Jo, to mám. Rychle zmizni, jo, rychle zmizni. Dobrý, ona jde pryč, tak je blbá. Dobrý, jo, je blbá, no. No, dobrý. Bílá. Jako asi by nás nestěla, ale zvítězili jsme, což je skvělý. Paráda, získá jenom 5 lidí. 240 coinů. Jinak, čemu jsou nám coiny? No, já bych řekl, že to je hlavně na to, aby jsi mohl kupovat nějaký ty pískátka. Nebo ty jo, blbosti. Jo, pravda, pravda. No ale myslíš si jako, že ti to něco taky jako, že já nevím, jako, že oh, pyramida by byla dobrá, pyramida, nevím, tady očividně jsou všechny věci za Robuxy, což je jako velmi, nevím. Tak to je taková ta klasika, no, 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 přesně tak. 15% mám, no tak uvidíme. Máme. Jako bylo by hezký, když jsme měli tuhle tu poslední hru a byl by někdo Seeker, jo. Kecáš, tak to takže, celkem jako čumem, no. Ty bugovi fakt nikoho nevidíte, jenom když se přemysťujete. Cool. Očividně je modrá, co? No, je modrá, no. Vidím, no. Tak, co je teďko za barvu? Černá. Dobrý, to mám vedle. Tohle to nebude dobrý, podle mě. Makina teďko to úplně má nahraný na 200% a to prostě bude tady vždycky vyčkávat, než se někdo hejbne. A fakt kousek o tebe, na tebou. No, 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 tam jsou všichni. Vem je, všechny je sežer. Maky, zabij to. Sežer, ale ty to nevidíš hned, jak se pohnou, oni jsou jako delší dobu. Aha, okej. Okay. Mi přijde, jakože... Nahoře, úplně nahoře jsou. Jo, vidím, tíci. Modrá je. Ne, bílá je. Jo, teď je bílá. Teď je černá zase. Taky musíš je zabít, zabij je, onem, no. Když počkáš tady v té lokaci, tak ta ženská nebo ta holka... Já to vy, ježiš, neříkej mi to. A jo, sorry, já nevím, já jsem si... Vidíš, vidíš to fakt až po čase, jakoby se ti to ukáže. Teďka okay. Byla zelená. Bílá, ne, takže bílá. Takže bílá. Vidíš to prostě až po čase, takže oni prostě zdrhají, což jako chápu, já bych taky zdrhala, co si budem. Ale dobrý, to mi to baví ti to i radit. Dobrý, modrá. No, je tam v tom, je tam v tom. A pak je jeden týpek úplně totálně až nahoře na tom vrcholku. Okej. Okay. Ta už ví, ta už půjde, ta půjde. A jdeš, běž. Aha, ona, ty fakt nevidíš, tak to je pěkně. Ne, já to nevidím, já to vidím fakt po další době. Hrozný. Ty jsi u kuky. Ty krásy, Maky, my už jsme opravdu jenom 4. To je hodně dobrý, ty krásy, ty nás tu má fakt tady drtíš jak sviň. No to jo, jenže ona je blbý, že fakt... Ježiš, jak to má blíst? Tak já to musím obejít. Která barva je teďka, abych máš to blízko, věděla? Máš to blízko, byla jsi blízko, nevadí. To je zelená, co? Jo, teď máme zelenkavou. No jako Maky, ještě máš 1:10, no, jako nebudu ti lhát, ještě ale... Ještě mám jako hodně času. Jako jo? Ne! Mrtvá. Do hajzlu. Kterou máte barvu teďka? To ti neřeknu. Řekni mi to. Dobře, hnědá. Jsi blbej. Dobrý. Kudňa, modrá. Dobrý. Ne, to jsem já. Běž pryč a mě dáš až posledního. Ne. Běž dál, ještě. Ne. Čup, já chci být jako poslední. Ne. Tak. Nic takovýho. To jsem spadla na to. No tak tohle je hrozný, když spadnete. Je přímo u vstupu na bílý. Šup.
to dáš, je upřímo u vstupu, jak je bílá na té straně, jako nahoře. Vyvýšenina, tam přesně, tam přesně, tam přesně. A běž, no, no běž po ní, běž po ní, běž po ní, zap to, kurňa. Zadal jsem jí, nebo ne? Ne, na zelený, je na zelený. No, teďko přeskočila nahoru. Nahoře, teď ještě o kousek vej, šla, ano, tam je, ano, přesně tam je. Teď šla dolů, dolů. A zase dolů, tam přesně, teď je dole. No, už utíká, utíká, utíká ti, utíká ti. Já nevidím, kde jsi, ale. Tam na no, tam je, vidíš jí. Nestěla jsem to. Vyhrál jsem. Já ale jsem to jako není fér, já tě nechala, jo. A ne, jo, prostě jo, nenechala jo. Jsem tě, já jsem spadla, takže... Jako, myslím si, že jsem nás jako zabila dost, jo, takže jako nebudu kecat, zabila jsem vás jich dost 9, to si myslím, že je dobrý. Já doufám, že takhle na závěr se vám tahle ta hra líbila, protože mě teda moc. A my se uvidíme u dalšího videa, takže se mějte krásně a čus. Čus.